Zdraví vás Tereza Guš se svým velkým, tragickým, ohromným indickým příběhem. Právě se nacházím na střeše ve Varanasi, kde vidíme celé město a nezapadající slunce. Za mnou je Ganga a Gháty. A jsem tady díky vám a jsem tady taky pro vás. Díky vaší podpoře, vašemu sdílení a vaší otevřenosti můžu psát knihu a můžu prožívat tohle dobrodružství, které zdaleka není tak snadné, jak se může zdát. A události mě dovedly do Varanasi, posvátného města, opět řekla bych zrovna teď. A zapadá slunce a je to tady úplně magické a indické a hlučné a za chvilku začnou vyzvánět všechny chrámy a zvuky. A takový je život. Chuť všeho. Děkuji vám, že jste se mnou a že vás můžu provést vším kořením.